Třetí ročník turnaje o pohár Josefa Masopusta zná svého vítěze a i na potřetí zvítězila jiná škola. Do samotného finále se tentokrát probojovali už tradiční účastníci, a to základní škola a střední škola Bohemia Chrudim a střední odborná škola stavební a zahradnická Jarov Praha. Oba týmy se střetly už ve skupině. To bylo poločas vyrovnaný, 0-0, pak jsem dával na 1-0 asi v 7. minutě, potom jsme dostali za 7 minut 4 góly, sesypali jsme se, myslím si, že to bude v klidu, ale dostali jsme 6 gólů a bylo to hnedka, no, prohráli jsme. Tempo finále diktovali Pražané a zaslouženě vedli a kráčeli si pro první triumf. Jenže každé utkání je jiné a míč je věc kulatá a nevyzpytatelná. Finále mělo dva hrdiny. Prvním z nich byl kanonýr turnaje Marek Netušil. Poslední trestňák, poslední minuta, do toho vlítnu a přední tyč s tím kamarádem Smotlikem, hrajeme už spolu od malička, jako na mě mrknul, domluvili jsme se v šatně a naběh jsem tam a padlo to tam, no, zapať pámu 1-1, jsme to takové umědlili, no, na penalty. Druhým hrdinou byl nositel slavného brankářského jména, rovněž brankář a český reprezentant do 17 let Jan Stejskal. V penaltovém rozstřelu zlikvidoval 3 pokusy ze 4 a právě si tak odnesl cenu pro nejlepšího brankáře turnaje. První, co jsem si řekl, tak tam jsem šel a udělal jsem správně a povedlo se. Porazili jsme v pravém zápase, v pravý čas a co tam. Zážitek to nebyl jenom pro hráče, ale i pro trenéry. Ve většině případů učitele tělesné výchovy, kteří tak dostali možnost si zakoučovat na ligovém trávníku. Nejenom vést na trávníku, ale já musím říct, že třeba na mě osobně zapůsobilo i tady ty prostory krásný toho VIP prostoru na Dukle, která prostě má v českém fotbalu nějaké svoje místo určitě pevný. A musím říct, že to zapůsobí, je to příjemný pocit představit si, že tady hráli takový legendy jako pan Masopust, pan Jelínek, který tady i dneska je osobně. Hezký. Josef Jelínek si při pohledu na mladíky zavzpomínal na své školní zápasy, které si organizovali sami a odehrávali na Čavce na Škváře. To jsme si vždycky ve třídě domluvili s klukama, oni měli partu třeba na Pankráci, my na Čavce, na Spořilově. Teď jsme si domluvili, zítra přijďte, budeme hrát takový zápas. No a na tyhle zápasy ty vzpomínky mám a ty vzpomínky mám na tu Škváru, protože to mám. Nechci říct, kde zadřený, jak těžký jako to dostat ven, jo, protože to byla, to když nám dělal doktor a byla to strašná bolest. Každému z nás, těmhle těm starým, co jsme tohleto prožili, tak to ostalo jako památka na to, když jsme začínali s fotbalem. Sám legendární Josef Masopust si za svoji školu nikdy nezahrál. Důvod je jednoduchý. Já jsem byl v době, když se hraje v tomhletom věku, v Sudetech, a jedině ten, kdo se hlásil k Němcům, tak ten mohl se vyžívat ve sportu a pochopitelně já byl Čech. S nasazením a bojovností je rodák ze zaniklých Střimic na Mostecku spokojený. Musím se přiznat, že jsem byl překvapený úrovní, která některé ty zápasy měly. A myslím si, že je potřeba takovýchhle akcí hodně moc, aby přeci jenom ten náš český fotbal šel úrovní nahoru. Celoroční turnaj by se nemohl uskutečnit bez podpory řady sponzorů. We are providing a sports equipment for all the teams, which means balls, bibs, cones, markers, mini goals, ball nets as well. We are providing teaching material as well, very important for the coaches. And the most important thing, one FIFA representative is coming every single year since the beginning to the final, which is one weekend always in May here in Prague. My máme dlouhodobý projekt a zájem rozšířit fotbal na všechny stupně základních škol i středních škol, jak pro kluky, tak pro holky, takže možná znáte i další prostě fotbalové projekty, které máme. Zatímco ty ostatní se spojili třeba s nějakým partnerem, tak tady vlastně jako záštita je Pepa Masopust a nic asi lepšího nemůže být. Organizace naprosto perfektní, já jsem tady byl teda na tu finálovou část toho celého turnaje s tím, že i ta krajská kola proběhla dle mého názoru bezproblémově, takže klobouk dolů před organizátory. Já osobně mám velice kladný vztah k fotbalu, já jsem hrával fotbal aktivně dokonce za Spartu Praha, a takže já osobně strašně kladný vztah s tím, že trochu jsem záviděl klukům, že měli možnost se tady proběhnout. Členy vítězného týmu teď čeká odměna v podobě zápasu proti vítězům italského poháru, který nese rovněž jméno československé legendy, tedy Josef Masopust International Cup. Nevíme, jak hrajou, nikdy jsme proti ní nehráli, takže jedeme tam, aby jsme si zahráli, hlavně si to užili jako tady a doufáme v to, že aspoň si to vyhrajeme, když nějak aspoň, aby jsme si to užili.